Lásko. Dnes se staneme manželi a slibuji ti, že tě budu milovat a chránit a že budu pro tebe vždy oporou a podporou. Slibuji ti, že budu s tebou sdílet své radosti a že budu vždy stát při tobě v dobrých i špatných časech. Slibuji ti, že budu ctít tvou individualitu, jakože je velká, a respektovat tvoje sny a cíle. Budu ti pomáhat v jejich naplňování a budu ti vždy stát po boku. Slibuji ti, že ti budu naslouchat a snažit se pochopit tvé potřeby. Slibuji ti také, že budu obdivovat a budu hrdý na to, že jsem tvůj manžel. Budu se snažit tě vždy povzbudit, podpořit, abys byla nejlepší verzí sebe sama. Slibuji ti, že budu pečovat o naše manželství a naši rodinu. Budu se snažit být dobrým manželem a otcem a budu se snažit vytvářet pro nás harmonický a láskyplný domov. Slibuji ti všechno toto a mnohem více, a to nejen dnes, ale po celý náš společný život. Těším se na každý den, který strávím s tebou a těším se na to, co nám budoucnost přinese. Jsi pro mě nejkrásnější, nejinteligentnější a nejúžasnější žena na světě. A jsem hrdý, že jsem tvůj manžel. Rádio, když jsem se tě před více jak 8 lety spletla s Petrem Čechem, to se tě mě nenapadlo, že tu dnes budeme stát a psát naší novou životní kapitolu. Co je ale důležité zmínit je, že jsem ráda, že tu nestojí Petr Čech, ale stojíš tu právě ty. Protože nejenom, že mě miluješ takovou, jaká jsem, a že dokážeš upozadit sebe a být tu pro nás, ale také jsi tím nejlepším psím tátou na světě a jistě budeš i tím nejlepším tátou našich budoucích dětí. Jsi pro mě tou největší podporou a pevnou skálou, která mě v mým chaotickém životě chyběla. Jsi mým největším parťákem a tím, kdo mě každý den dokáže rozesmát. A vy teď prožívám okamžik, o který jsem si celý život snila. Vidím se neskutečně šťastná, zamilovaná. A stejně jako při našem prvním rande, tak i dnes mám pak motýly v břiše. Jsem vděčná za to, že po boku našich nejbližších ti mohu říct, jak moc si tě vážím. A jak moc se těším na to, co společně budeme zažívat na naší společné cestě života. Slibuju ti, že budu nejlepší verzí sebe sama, že tu budu vždy pro tebe a vždy tě budu milovat, ať se děje, co se děje. Co ti ale nemůžu slíbit je to, že budu vždy vstávat na první budík. Ale udělám všechno pro to, abych vstala alespoň na ten třetí. Nemám strach z toho, co bude, protože jsem přesvědčená o tom, že to, co bude, bude ta nejlepší možná jízda. Děkuju ti za vše. Miluji. Ano. Ano. Don't close your eyes.